Víte, co mám rád. A za to vám děkuju za takové přijetí. Také velmi dobře víte, že mám rád předvánoční dobu, dělat koncerty předvánočním čase, adventním čase, který jsem si ovšem letos moc neužil, protože možná víte, že jsem byl operován na páteři, zase mě sešroubovali, zase mě sešili, páni doktoři mě postavili na nohy a řekli, pane, držte se, tak se držím. A tak myslím si, ten adventní čas letos moc neužil. Já jsem nevěděl, jestli mám zpívat spíš, já se tiše odporoučím, než oslavovat čas a stokrát ho chválit. Takže jsem radši volil. Ale ani to jsem nevolil. Být stále mlad. To není možné, protože všechno jednou končí a něco nového začíná. Tak ani to ne. Takový je prostě život. Se laví. Tak důležité je, že jsem s vámi zas a to mě velmi, velmi těší. Cítím se bezvadně a doufám, že můj pocit bude opětován. Ještě jednou dobrý večer vám na kanále. Už láska nedá spát, ti za štěstí. I kdyby tvůj cíl jen krůček vzdál byl, ti za štěstí. Peace.
řekne mi pěvče, kéž by vám bylo víc let. Své tváři
se jednou pro vždy kalendáři, jen mládí mění stáří. Víc stále rád, zkouším to dál, víc stále rád. I přes ty zámky časem ve své tváři, víc stále rád. I přes ty zámky časem ve své tváři, navždy mlád. Když lázeňů a přání, kdy náměstím půvab dá bílý smích. Doudou za skrán a skůlí a
ale je to tam band, který řídil Pavel Vytrovec. Přeju krásné svátky. A když jste se věci samozřejmě vypadali, který také chci vám popřát krásné Vánoce. Požehnané Vánoce 2016. Děkuji. Thank you.
Plus moc děkuju určitě ochrance, která tady odvedla velikou práci dnes. Děkuju zdravotníkům, požárníkům, děkuju této hale. Děkuju Lubošovi Ševčíkovi za velkou práci, kterou odvedl. Moc děkujeme Luboši, úžasnou koncert, skvělý promotér, moc rádi s tou budeme zase pracovat. Děkujeme Petrovi Salamovi za dnešní moderaci v tomto dnešním krásném koncertě. No a v každém případě děkuju vám, že jste přišli dnes, že jste se přišli o hodinu neděli bavit, že jste nás to nenechali samotné, protože sice by bylo krásné tady vystupovat, ale bez vás diváků by to nešlo. Moc děkujeme, no a závěr pár přátel pro vás. Právě tebe najde a málo kdo dá.
Plus moc děkuju určitě ochrance, která tady dělala velikou práci dnes. Děkuju zdravotníkům, požárníkům, děkuju této hale. Děkuju Lubošovi Ševčíkovi za velkou práci, kterou odvedl. Moc děkujeme Luboši, úžasný koncert, skvělý promotér, moc rádi s tou budeme zase pracovat. Děkujeme Petrovi Salamovi za dnešní moderaci v tomto dnešním krásném koncertě. No a v každém případě děkuju vám, že jste přišli dnes, že jste se přišli o tím neděli bavit, že jste nás to nenechali samotné, protože sice by bylo krásné tady vystupovat, ale bez vás diváků by to nešlo. Moc krát děkujeme, no a závěr pár přátel.